A máme tady další nepřátelé. Tak jedem, hoši. Tady to máte. Super. A auto vyjedeme do pověci. A letíme si dál naše krásné hýdaláje. Orla tady, hele, hele, se mnou líka orel. Jo. Tam máme vzadu, velký pohled. No, to je cihelná, tam se vyrábí drogy. Takže vážení přátelé, před námi vidíme krásné Himaláje. Letíme dál. Letíme dál, ano, koho tady nevidíme. Nepřátelé vyhlížíme. A v dálce vidíme komín staré opuštěné cihelny, kde se vyrábí drogy. Takže letíme je zlikvidovat. Už jsme blízko, ano. Máme tady nějaké nepřítele. Podívejme, tady jsou, no já vám ukážu. Super, super, a napal to do něho, super. No, a jedem dál. Hele, hele, někdo mě zase našel. Toho zatím nevidím. Podívejme. Za stromama je karma, takže pomůžeme našim milým přátelům. Ano, dokončeno, letíme dál. Přátelé odjíždějí a my jdeme hledat nepřátele. Je to bomba, jak si budu lítat. Naschle v pekle, hajzle. Vlci. Letíme osvobodit stanoviště. To bude zajímavé. Ale! Další se vyrojili na mě. No jo, tak si zařvi. Kde jsi? Blížím se zautočit na jejich opevnění. Tak jo, hoši, jedem na to. Zavolejte si na mě posily, no. Píchnem si injekci, aby jsem vás lépe viděl. Tele! Hoši, co tady děláte? Přišel za vámi ajaj! Johnny vám to ukáže! Kde jsi ty hajzlíku? Tady jsi! Tu máš! Naschle! Chudák slon dostal. Máš. We're coming up the road. Hoši, hoši. Super. Kde jsou další? Točím se tu jak na kolovrátku. Tady je! Super, oslobozeno! Vždyť se násobne zabití. Takže přistanem. Tak je prohledáme. Dalej prachy, co máš u sebe. Počkej, dáme si lepší zbraň. Máš. Nebudu tě šetřit. Další okradem.
chudák náš slon, aspoň vezmeme z něho kůži. Co pak, kámo? Učíš se s nožem? Ukáž. Perfekt, perfekt. Tak ho vemte hoši za nohy, jo? A hoří dolů. Tak. Raz, dva a tři, hop! A jeden. Super, super hoši. Je tím! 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 Je t